krásný den. Od vody. Díky ní jsem se znovu mohl zase znovu zrodit. Jak si svoji duši a svoje tělo znovu oživit. Je to nádherné, opravdu ta ledová voda vás prostě vzpruží. To nejde jinak. Srdce začne tlout, vše se prokrví, ta krev se tam může dostat. Jo, opravdu dojde k znovu oživení. A o tom znovu oživení by jsem dneska rád promluvil, protože se stala velice podivná věc. Velice. A ono takhle, ono se jich děje, těch podivných věcí. A člověk, možná, že lépe řečeno, čert, aby se v tom už vyznal, jo? A teď, co se vlastně zvláštního stalo? Náš pan prezident, nebo pro některý to není náš prezident, protože bývalý komunistický rozvědčík, který pokládá věnce při 17. listopadu, je spíš jakási podivná figurka. To nemůže být člověk s názorem a tak dále. Jo, to je figurka. Tak tato figurka převezla takzvaný svatováclavský kříž do Německa na výstavu. Pro mnohý lidi by si řekli, tak jako asi nic nevýznamného, že jo, je to nějaká relikvie a tak dále. No jo, jenže tento kříž se nikdy nevyvážel. Tento kříž je zosobněním esence této zemi Bohemie, dodávají sílu pro některý lidi. A teď jako, jo, teď můžeme se na to dívat z dvou různých pohledů. Pro některý lidi je to prostě fyzický předmět, nějaká relikvie. Pro druhý lidi je to ale posvátný předmět a svým způsobem předmět, který oživuje znova nějaké soukolí života a tak dále. Prostě některý lidi tomu můžou věřit a některý lidi tomu nemusí věřit. A na tom je to právě to zvláštní. Protože ty lidé, kteří to tam převážejí, starají se o to, tak to jsou ceremoniáři a ty by měli znát nějaký kontinuální vývoj a příběh této věci. Jo? Tak a měli by znát třeba to, že nejstarším uskupením, spolkem, cechem kameníků, mistrů, kteří znali pradávné tajemství a snažili se o to, aby skrze kámen ty tajemství promlouvali, aby jsme se o nich dozvěděli a aby ty věci fungovaly. To byli ty lidi, kteří znali poměry a vztahy mezi sebou. To znamená, že když stavíte ten chrám, stavíte ten kámen, musíte vědět úhly, poměry. Jak to udělat, aby to světlo, když do toho pronikalo, aby to znovu oživení toho světla, té hmoty, bylo podle řádu kosmického. Jo, a to musíte prostě znát, musíte to umět. Předávalo se to už tisíce let od dob Egyptu, od dob Sumeru a tak dále se předávaly skrze cechy, stavebníky, kameníky tyto posvátné vědomosti a znalosti, abyste s tím mohli umět pracovat, abyste mohli donutit kámen dramaticky promluvit a aby se povedlo vlastně oživovat a takhle, já to řeknu úplně jednoduše, aby to harmonicky pracovalo. Když postavíte katedrálu, která bude se špatných poměrů, se špatných vazeb, tak to za prvý nebude fungovat, celé to spadne a ten zvuk se tam neponese, protože celé je to o naladění, o zvuku, o vytváření nějaké harmonické frekvence, vibrace a rezonance. Takhle to fungovalo, ty stavby. A kdyby tam přišel někdo, kdo by neznal ty poměry a vztahy, které jsou shodný s lidským tělem, s ulitou šneka a tak dále, celý by to jaksi spadlo. Tak nejstarší nám známý spolek, cech v zemi Bohemie byl spolek Obruče a kladiva. A tento spolek Obruče a kladiva za Karla IV. Právě se staral o tento svatováclavský, o tento posvátný kříž, který měl v sobě, a teď se držte, protože to je velice zvláštní a pro právě lidi, kteří tomu věří, tak je to ta nejmystičtější záležitost. Ten kříž v sobě obsahuje kus dřeva z toho dřeva na kříži, na kterým byl Ježíš ukřižován. Obsahuje dokonce trnovou korunu údajně z Ježíšovo hlavy, že jo? A prostě a další ostatky různých svědců, což z toho kříže dělá vlastně, jo, máte pocit, jako jo, nejdete prostě někam rozkrást třeba hrob, nebo jo, máte pocit, že ta esence toho člověka tam přece pořád jako v těch věcech jako je. A o to se snažili, o to posvátný předání té esence do toho kříže, aby ten kříž potom sloužil jako
jakási magická záležitost, ve kterým je schovaná ta duše toho národa. Jo? A to se dělalo potom taková ceremonie, kdy se oživovala ta duše toho národa znova. Jo? Už se jako chápete víc jako možná tu posvátnost. Jo? Tak se dělalo to, že tenhle ten spolek, nebo to sdružení obruče a kladiva, vlastně se staralo o to, že na Velikonoce právě. Na tento posvátný čas, protože pro křesťany je to nejposvátnější čas, jo? Znovu zrození, znovu vzkříšení a tak dále, jo? Je v tom takováhle symbolika. Tak tenhle ten spolek vynášel tenhle ten kříž do takzvaného chrámu Božího těla na Karlově náměstí, kde stála kaple Božího těla. Ta byla přesně právě postavená dle těch harmonických principů, kde se snažíte propojit, takzvaně spojit, udělat kvadraturu kruhu. Jo, spojit kruh se čtvercem, tedy čtverec jako hmotu, naše lidské tělo, pragmatické zákony, levou hemisféru, racionalitu a ten kruh jako něco ženského, jako duši, vyjádření duše, tedy spojit hmotu s duchem. Jo, konjunkce opositorum, propojení těch protikladů. Tak takhle byla koncipovaná, stavěná ta kaple Božího těla na Karlově náměstí v Praze. Jo, a do téhle kaple byl právě při určitý ceremonii přenášen tenhle ten kříž, aby došlo k takovému rituálu a znovu jako zažehnutí té jiskry a znovu vzkříšení toho národa každý rok. Jo? Tohle pro lidi, kteří tomu věřili, tak to byl takový jako rituální akt zopakování velkého díla, kdy vezmete nějakou posvátnou relikvi, ve které jsou tyto kouzelné esence a ty duše a vezmete ji ven vlastně do určitý kaple, do určitého zařízení a prosvítí tam to slunce a vy jako tím aktem oživíte vlastně všechny ty duchovní věci, odejde ta zima, přichází to nový vzkříšení toho jara, to světlo se znovu jaksi probudí, na chvíli teda jako vlastně odchází do té temnoty a pak vlastně se znovu projeví a já nevím, co všechno se ještě dělalo tam při těch procesích, jo, jestli se ta kaple obcházela do kruhu, jestli se drželi lidi, dělali takzvaný řetěz, jestli si dali ruce do kruhu a říkali nějaký třeba věci, jestli tam u toho tancovali, to já nevím, jo, ale vím, že tyhle ty relikvie byly posvátný a byly posvátnější dokonce v některých knihách se uvádí víc než třeba ta koruna korunovační. Jo. Která mimochodem taky byla udělána určitou geometrií a určitým hlavně prvkem spojení určitých věcí, kdy tam máte specifický kameny, opravdu specifický, který mají zase specifickou vlastnost a když je propojíte tím zlatem a určitou takovou nití, která tam vede skrz tu korunu údajně a když si propojíte, postavíte na ty spánky, tak by vás to mělo propojit s harmonií sfér, s tím univerzálním kosmickým klíčem, s tím vědomím a měl byste být moudrý král, který se spojil vlastně s nebí, propojil nebe se zemí. Jo? Tak dokonce tenhle ten svatováclavský kříž byl braný v některých knihách jako ještě cennější relikvie, protože tam byly ty ostatky z toho Ježíše. Jo? A teď, co je na tom úplně nejzvláštnější? Tenhle ten kříž právě vždycky byl vytvářený v době, kdy nebo oživoval, žil a byl dělaný právě z důvodu doby vždycky těch Velikonoc. Jo? Nikdy se nepřevážel nikam jinam. Ani nacisti se neopovážili a netroufli přerušit tuto tradici nebo odvést ten kříž z jiný země, protože to je kříž, který vytváří naši země Bohemii, jako udržuje jí, chrání jí, dalo by se říct. Jo, a teď ještě zpátky k tomu kříži, prosím vás. Kříž, na kterým umírá Ježíš Kristus, je symbol kříže, ano, ale až po 6. století přichází papež, který z toho dělá jako symbol církve a udělá z toho symbol smrti, ale jinak předtím ten kříž byl braný ještě před ukřižováním Ježíše posvátný symbol kříže. Zobrazoval takzvanou energii posvátného stromu, který podle dávných legend sídlí v zemi
a svým větrem se přesouvá a tam, kam nasměruje zrovna svý větve, a tak tam dá tu životní energii. Jo, že se ten proud té životní energie různě přelíná po celé planetě. Jo? Byly doby, kdy Arábie byla silná, byla duchem moudrá a vedla vlastně nějaké poznání lidstva. Byla zase doba, kdy východní národy měly víc té energie a jak se říká, jako pozornosti. Pak zase to přišlo třeba spíš do té Evropy. A na určitých silných liturgit nebo silných takových jako místech, kde vyvěrala tato energie, kde byl pociťován tento strom života, se umisťoval právě symbol tohoto kříže. Až posléze, až po době křesťanství a až v 6. století po ukřižování kříže Ježíše, přichází symbol kříže jako symbol smrti. Úplně otočená věc, úplně. A to se některým bytostem právě velice daří. Přehodit posvátné věci úplně na druhou stranu. Úplně je zničit, úplně to přehodit. Jako třeba z nádhery zrození slunce při zimním slunovratu posléze uděláte nějaký kupení zboží. Je úplně otočený jako těch věcí. Jo. Takže kříž nebyl jenom zobrazení smrti, ale zobrazoval ten vyústění, kde vyrůstá ten strom života. A právě to ty předci vlastně ctili tu zemi té Bohemie a uvědomovali si, že je to zvláštní země, ve které se opravdu ten strom života krásně projevuje, protože propojuje zde ty hemisféry, propojuje tu východní část a západní část. Ty obě dvě hemisféry, to racionální levostranné myšlení toho západu s tím mysticismem toho východu, té pravé hemisféry. Jo, protože třeba i Májové právě tvrdili, že naše země, planeta, je holografickým zobrazením lidského mozku. S těmi oboumi atributy, jo, s tou levou hemisférou a pravou. A v naší zemi se údajně střetávaly tyto hemisféry a byl to ten podvěšek mozkový, ze kterého vyrůstala imaginace, tedy myšlení a nápady. Proto nejstarší univerzita v Evropě, proto tolik mistrů vzdělaných, který tady někde se pohybovali kolem toho kotlíku a imaginovali celý svět. Proto to, že se nedokážeme shodnout ani se západem, ani s východem a nejsme schopní přijmout ani jeden závěr, jako tomu je třeba v Německu anebo na Slovensku. Prostě my jsme země středu. Země středu, kde vyrůstal právě onen strom života a dost silně se zde projevoval, proto se zde vlastně i vytvářel něco jako koncept novýho Jeruzaléma, novýho světa, proto si ten Karel IV. Pořád s tím hrál, proto se i vyráběl takovýhle kříž, který právě měl být zosobněním toho stromu života, něčeho posvátného, co tady vyrůstá, a o těch Velikonocích se ten strom života v podobě toho svatováclavského kříže přenášel ven, vynášel ven a oživoval znova ten příběh. Jako v katedrále, když i za jarní rodonosti do ní zasvítí to slunce a ten kámen, ta hmota se oduševní a znova se zrodí nový, jako znova ten příběh. Jako když do lidského těla projde ten paprsek té duše a najednou ten člověk otevře ty oči a vidí a cítí a koná. Jo, takže my zde prostě se dotýkáme nějakých rituálů, který si berou analogie, podobné věci, přenášejí to a pak to přenášíme do předmětů a pak s těma předmětama děláme takovýhle rituální věci. Jo, a teď někdo tomu opravdu věří, že bez toho by se jako svět zhroutil třeba, jo, můžete to říct nějakým tibetským lámům, který dělají podobné věci, že jo, vlastně podobné principy, rituály, můžete to říkat zase katolíkům někde, že jo, na západě v Římě, který zase dělají jako podobný rituály a tak dále. Třeba se nemusí ten svět zbořit. Ale je něco velice zvláštního, když lidé, kteří rozhodují o těchto věcech, mají na starosti tyto ceremonie, tak zrovna v době, kdy my ztrácíme jako země Bohemie vlastní nějakou identitu a sílu, tak tady ten prezident veme tuto relikvii, kterou i ty nacisti ponechali a báli se s ním na ní vůbec čahat, tak on ji vezme a převeze ji zrovna v době Velikonoc, v době, kdy právě tahle ta relikvie měla zase znovu ožít do Německa na výstavu.
Můžeme už se bádat, hádat, jestli jsou tak opravdu nevědomí, tupí a jestli si vůbec uvědomují nějaké logické souvislosti, posvátné věci, které tady jsou. A nebo už jsme v takové době, kdy vlastně takovéto informace, které vám já teď říkám, tak jsou vlastně úplně mimo a tyto lidi, kteří tam jsou na tom hradě, vůbec o nich nic neví. Jo, a nebádali ve starých knihách, nepřečetli Nova Civita, jestli to dobře řeknu, Nové město pražské, Staré město pražské, kde byly ty koncepty, ty plány, kde se zmiňují řád obruče a kladiva jako posvátných jako spolků, který tady hlídají nějaký niterní esence duše lidí Bohemie. Jo, to už se o tom můžeme o tom vést spory. Já jsem jenom chtěl, abyste si uvědomovali, co vlastně se tady vůbec jako děje a že se to děje i různě na takových jako úrovních, jako duchovních, jemně hmotných a zároveň i symbolických. Jo? A ono je krásný, když budete třeba uvažovat nad tím stromem života a budete po stopách toho stromu života. Trochu to naznačuje třeba i Dan Brown, šéfa mistra Leonarda. Taky se tam hraje s těma symbolama. Tam to on teda odvádí spíš jako do toho hlídání toho rodu těch Merivejců, prostě svobodných zednářů a tak dále. Ale zmiňuje se tam právě o tom jako kříže, jako symbolu stromu. Jo, kdy opravdu ta církev postupně, katolická, nám opravdu vzala a přeměnila všechny jako zajímavý symboly. Takže ze symbolu kříže, jako ze stromu života, z toho z té posvátné bytosti, která jako nám tvoří ten život, udělali potom nástroj jako smrti, jo, kterého by se měli lidi bát a měli by mít pocit, že žijou v hříchu. Tak v té době svatováclavského kříže a takhle se neuvažovalo, ty ceremonie byly daleko jako živější, jiný, nebyl tam ten strach z té smrti, ale byla tam ta pokora před stvořením, před životem a bylo tam to uvědomování toho, jak opravdu my se s těma cyklama té přírody, jak jsme s tím spojení, jak cítíme tu energii toho životního stromu a jak opravdu v tom jaře se dějou jako takový podivné věci, že my, něco v nás opravdu jaksi umírá a něco se nového jako rodí. A vede to potom člověka k nějakému rituálu. Jo, k tomu, že se tady šupáme, že jo, malujeme si vajíčka a tak dále, a tak dále. Jo, to jsou všechno ty věci spojené s tím novým životem, se znovu zrozením, znovu obnovením nějaký vlastní energie a síly. Tak možná, že by tento kříž měl náš vůdce, náš jako vlastně představitel, spíš ne teď vyvážet do jiné země, ale vyvést znovu ven mezi lidi, zrovna třeba na to Karlovo náměstí a oživit naší energii. Jo, energii této země. Jo. Můžeme už jenom polemizovat. Takže přátelé, přeji vám krásný den, protože tady za mnou už se opírá sluníčko. Je teda ta obloha furt stejně zadělená tím chemickým šedým mrakem a je to velice opravdu nepříjemný, ale když se to sluníčko prodere, když se takhle vykoupete, tak ten úsměv na té tváři prostě jde, i když se vše snaží pro to, aby nám ten úsměv opravdu vzali. Krásný den, přátelé, od posvátného stromu života.